pátek 7. dubna, tak jako každý rok, otevřelo Novokýnské muzeum velikonoční výstavu. Bylo zde k vidění a koupi vše, co k Velikonocím patří. Největší radost z vystavených věcí měly samozřejmě děti, i když jejich kapesné na některé dárky nestačilo. Já bych jsem si koupila všechny. K výstavě patřila i ukázka zdobení velikonočních vajec. Tak když tak ukáž nějaký tahy, jak se maluje. Máme teda špendlíček v tušce, který namočíme. Se takhle trošku namočí. A můžeme třeba začít takhle. A vyzkoušíme nějaký vzor. A každá slečna kdysi dávno malovala vlastně svoje vajíčko pro mládence. A když bylo červené, tak bylo darované z lásky. A ten mládenec věděl, že tý slečni se líbí. Takže můžete zkusit potom namalovat podle sebe jakékoliv vajíčka a můžete je klidně někomu i na velikonoční pondělí darovat. Kytičky se může udělat puntíček a pak se takhle od toho, jsem se na to dívala, můžu zase takhle dělat dolů čárečky, takhle a udělat zase takový jiný vzoreček. Ne, já se vás zeptám. Musí se s tím fakt opatrně zacházet, jinak byste se u toho spálili. Jak malujete doma vajíčka? Máte nějakou zvláštní techniku někdo? Co? My používáme vosk a pak to barvíme. A pak to barvíte, takže tam vlastně zůstane ten obrys, že jo? Ano. Cibule. Cibule a dáváte tam ty lístečky, nebo jenom v cibuli? Máte cibule takže... a cibule. Takže taky takový to starší barvení, ano? My si dáváme barvu do sklenice a potom tam naložíte. A jaký jste měli v loni barvičky? Červenou. No tak to je krásné, to je to z lásky. A modrou. Jo. Tak. Oni přijdou s družinou, takže možná s tou družinou to tady vyzkoušíme, že to tady učíme a že si každý, že se zúčastní všichni a my vám to vajíčko tady zúčíme a každý si tam udělá dvě, tři čárky. Abyste si to vyzkoušeli pod dohledem.